Nikdo z návštěvníků Malediv nezná skutečný svět ostrovního království. Vláda přísně kontroluje pohyb cizinců i místních obyvatel, každá cesta z ostrova na ostrov musí být předem povolena. Pohřebiště vraků, tak se malebnému souostroví říkalo už ve středověku. Až do dneška je nutné, aby kapitáni dávali pozor na zrádné proudy a korálové útesy, které mnohdy končí těsně pod hladinou. Každoročně se stávají osudnými pro další a další lodě. Po 5 letech boje o důvěru místní vlády, po 5 letech úsilí o povolení k plavbě do severních zakázaných teritorií se stalo nemožné. Projekt Tajné vraky získal povolení k vyplutí. Nic nebrání tomu, aby se začalo s objevováním dosud nepopsaných potopených lodí. Když na severu jsou obydlené ostrovy, k údajným desítkám vraků se zatím nikdo nepotápěl. Domorodci této aktivitě moc nefandí. Sometimes, you know, the family. Někdy si rodiny místních lidí myslí, že potápění je nesmírně nebezpečná věc. Můj otec s mámou si třeba říkali, náš syn se bude potápět někam do divokého oceánu. Když jsem si dělal úplně základní kurz, jakmile se to moje máma doslechla, hned mě začala přemlouvat, ať toho nechám, že mě sežere veliký žralok. Vyrazit do míst, kde ještě člověk návštěvu pod hladinu neuskutečnil, znamená vést si veškerou výbavu sebou. Na obyčejnou rybářskou loď bylo nutné nastěhovat více než 1000 kilogramů techniky a v polních podmínkách vybudovat plovoucí základnu. Truhlář, který kdysi tuto loďku Donny stavěl, určitě netušil, jakému účelu bude jednou sloužit. Stařečkům na břehu se nabídl pohled, který asi ještě neviděli. V dnešní době moderní techniky je možné nacházet vraky pomocí satelitních snímků, analyzačních infrapřístrojů, pomocí různých echolotů a nebo pomocí fungujícího kontaktu s místními obyvateli. Díky maledivskému divemasterovi v české skupině a také díky několika oficiálním doporučením a povolením se otevírají dveře úřadů i domovů obyvatel. Zpráva o expedici se rychle dostává ke všem ve vesnici a kdo se něco o troskách v moři doslechl, nabízí své informace k dobru. Na každou byť sebe nepravděpodobnější indicii bylo třeba reagovat. Na několika ostrovech nezbylo, než projít hustým porostem mangrovníků, ale výsledky byly bezvýznamné. Kromě osamělého rybáře na členy expedice čekala například tato neforemná hromada železa. Ponton, který sloužil jako molo u vojenských hydroplánů. Jako malou náplast na zklamání nabízí zdejší průvodce ještě ruiny bývalého domu. Opřený o korálovou stěnu bývalého obydlí skoro dotčeně popisuje, že na tomto místě kdysi byla britská vojenská základna. Zdálo se, že to je informace, která pro potápěčský projekt nemá valný význam. Konečně přišla zpráva potvrzená z několika zdrojů a souvisela s přítomností britských vojáků. Starý muž, který se nabídl, že členy výpravy na místo přivede, mluvil na základě vlastních vzpomínek. Vyprávěl, že ke konci druhé světové války tu operovalo několik vojsk. I když by se mohlo zdát, jak jsou Maledivy mimo válečné fronty, bylo strategické mít i v této části Indického oceánu základnu. Jako obslužné stroje sloužily slavné hydroplány Catalina. Jeden z nich se údajně nedaleko odtud zřítil velmi krátce po startu.
Starý pán si prý přesně pamatuje, kde to bylo. A pokud je připravená loď, nic nebrání okamžitě zvednout kotvu. Nádherné letadlo, které ke svým výzkumům používal i slavný Jacques-Yves Cousteau, až do dneška čekalo na první potápěče, kteří jej prozkoumají. I když nikdo z domorodců není potápěč, i když nikdo nefandí delšímu pobytu pod hladinou a i když nikdo nemá dýchací přístroj, přece jen možnost získat užitečné věci a materiál třeba na stavbu střechy představují silné motivy. Ano, letadlo už bylo dávno rozebrané od místních lidí a to, co zbylo na dně, mělo k letadlu nebetyčně daleko. Toužebné přání se opět proměnilo v marnou naději. Tady nedaleko je taky potopená loď, odkud jsem sám přinesl domů nějaké plechy. To víte, potopená loď, to je hodně materiálu, který se hodí. Dírou jsem se před lety dostal k motoru a vzal si i nějaké trubky, které se mi hodily doma. Používáme je jako věšák. Mravenčí práce pokračovala. Bylo nutné každého vyslechnout a každou historku, kterou si lidé předávali mezi sebou, prověřit. Znovu a znovu v polních podmínkách na rybářské loďce plnit kompresorem lahve a znovu se potápět k domnělým vrakům. Jeden marný pokus střídal druhý. Konečně po 10 dnech bez naděje nebylo pochyb. Masivní blok motoru, který trčel z vody, musel být ukotven v něčem velikém, co dokázalo odolávat vlnám i proudům. Pod hladinou ležela troska obrovské nákladní lodě, která na své zmapování doposud jen čekala. Jaký mohl být příběh více než 100-metrového plavidla, které v místě, kam se cizinci doposud nesměli dostat, najelo na mělčinu a kleslo na dno. Loď už dávno nepatřila do lidského světa. Tisíce ryb ji bezstarostně obývaly, dokud se sem nevydala skupina lidí, aby ji znovu vrátili na mapy vodních cest. Záběry této lodi budou, podobně jako vy, sledovat další statisíce diváků. Přitom ale podle vládního povolení nikdo nesmí vědět přesné souřadnice, kde vrak leží. Dnešní doba tedy paradoxně umožňuje masově šířit záběry, které přitom nikdo nemůže detailně lokalizovat. Nikdy jsem neslyšel o tom, že by se v této oblasti kdokoliv potápěl. Jsme první lidé, první skupina, která to tu mapuje a zkoumá. Jeden z hlavních příkazů ministerstva atolů zakazoval zveřejnění souřadnic objevených vraků lodí nebo letadel. Nikdo nechtěl odstartovat nájezdy potápěčských expedic pirátských překupníků. Sledujeme záběry, které možná na dlouhá desetiletí nikdo další nebude smět natočit.
Tento vrak je největší potopená loď, k jaké se dosud na Maledivách někdo potopil. Jsem si jistý, že je větší než Maldivy Victory, která leží nedaleko hlavního města a až dosud byla považována za největší z celého souostroví. Povedla se veliká věc, našli jsme největší vrak. Najednou přišla informace o dalším vraku. Každý ale varoval před divokými proudy. Loď plula ze Srí Lanky a narazila na korálový útes. Posádku se podařilo zachránit sem na ostrov a tady žili pod malým přístřeškem asi týden, než pro ně připluli zachránci. No a do té doby museli vystačit s tím, co měli, anebo co jim kdo dál, tak jedli slanou rýži a vodu, sem tam nějakou rybu. No a celý ten příběh je starší než já a to jsem nejstarší na tomto ostrově. Je mi 89 let. Jakoby se Indický oceán nechtěl jen tak bez trestu vzdát svých tajemství, počasí se začalo kazit. Vlny dosáhly takové výše, že nebylo možné bezpečně ukotvit rybářskou loď Donny, na kterou se potápěči po vydýchání tlakových lahví potřebovali vrátit. U ostrova Kelá dalo moře jasně najevo, jakou má sílu. Na ploše několika stovek metrů čtverečních byla roztrhaná mohutná loď. Okamžitě po zanoření bylo cítit, proč šlo plavidlo ke dnu. Setkávají se tu dva neobyčejně silné proudy. Něco tak malého, jako je tělo potápěče, se proměnilo v hračku živlů. O síle lodi svědčily dva obrovské lodní šrouby. Moře si je ale odneslo desítky metrů daleko. Aby bylo možné pořídit tyto záběry, potápěči i kameramani riskovali život. V blízkosti bloků železa vyrvaných z lodi vznikaly víry, které mohly s potápěčem nemilosrdně udeřit o ostré hrany. Ztráta vědomí v tak obtížných podmínkách by mohla být osudná. Jedinou šancí bylo nechat se lanem vyvléci do klidnějších vod, mezi proudy a víry se udržet stranou od lodního šroubu a vlastními silami doručkovat zpět na palubu. Existence vraků v severním teritoriu byla jednoznačně potvrzena. Možná jich tu jsou skutečně stovky, tak, jak tvrdí pověsti. Už toho nezbývalo moc, co lze během jediného projektu o Malé mořské republice zjistit. Maledivy. Republika, která je svědomím naší planety. Problémy, jež se tu musí řešit už teď, se budou během krátké doby týkat celé země. Kam dávat statisíce tun odpadků, které lidstvo vyprodukuje? Budeme vytvářet celé ostrovy z pet lahví, aby náš biotop přežil? Oteplování moří způsobuje v oceánech proměnu rozsáhlých korálových zahrad v bílou měsíční krajinu. Nemocné korály už nedokáží udržet tempo růstu s okolní stoupající hladinou. Podobně drastické změny se odehrávají na mnoha dalších místech světa. 90% velkých ryb už ze světových oceánů zmizelo. Jak to bude s ostatními druhy? A co budeme na naší planetě jíst? Celosvětové změny podnebí způsobují, že se odehrávají živelné katastrofy v místech, kde to historie nepamatuje. Smrtící vlny tsunami zasáhly Srí Lanku a Maledivy poprvé po stovkách let. Zničující neobvyklé přírodní jevy trápí další a další místa. Klimatické změny kromě jiného vyvolávají růst hladiny světových oceánů a je možné, že za pár let budeme z mapy světa mazat nejen souostroví Maledivy, ale i rozsáhlá území Holandska nebo Spojených států. Orientace na prosperující obchod snižují investice na vědu. Stále je toho přitom o minulosti naší rasy objeveno příliš málo. Příliš mnoho světových záhad čeká na své vysvětlení.
Přestože se obyvatele i vláda Malediv chovají velmi ekologicky, právě oni možná kvůli stoupající hladině oceánu zmizí z mapy světa mezi prvními. V tomto případě neplatí, že rozumnější vyhrává. Je dobré mít na paměti, že každý vynález se může změnit v hromadu trosek, které si naše planeta vezme zpět. Stojí za to připustit, že malá republika v Jižní Asii může být svědomím celé planety. Každý člověk má v duši vlastní tajné vraky a je dobré každou cestu za objevy i za pokrokem začínat u nich.